Ahoj lidi, vítejte u dnešního videa, protože my můžeme být, tak bohužel ví závody. No, takže uděláme to teďka, jo, takže jdeme na to, jdu pro želvy. Tak, pojď. Takže tady je jedna. A druhá, počkej, jsem ráda, že máme dvě. Ta jedna by sama ani ne to. Nebyla moc spokojená a tak. A jdeme pro jídlo, aby jsme jim nalákali na, tak na tu motivaci. Ale jinak jsou tady. Co se bojí? Neboj. Jo, počkej. Jdeme na to. Takže obě dvě budou tady. Tak, a želvy. Pojďte. Tak, kde máte salát? Pojďte. Ta druhá, dívej. Vidíte, ona není tak pomalá. Co, ty jdeš za mnou? Tady je ta, dívej. Ta druhá jde úplně jak jinam, ale... Co je? Ty se bojíš? Neboj. Když jsem já? No nic. Ta chce asi moje pití. Tak. Nešlo to zaostřit. Naleze po mně. To je divný, to jsi nikdy nedělala. To je moje noha, víš? No nic, dívejte. Dívej, želvo. Víte co? Abyste se nehádali, kam zas běží. Jo, je rychlá. Želvy nejsou tak pomalý. No, tady máš. A ještě tady. Má salát. A tady druhé želvě. To musím pojistit, na které mají terárku. Ježiš, kam až letíš? Tady, na. Vidíte. Jinak tohle je, myslím, kluk a to je holka. Tady ten se jmenuje Gary. Ty už jsou to snědlo, jo? A tady ta se jmenuje Shelly. Víte, kde je to šlova? Musím to nést. Tak pojď. A vrať se za Shelly. Jinak jako ten kroměř je hezký, no? Šelinko. A ta zase někam jde. Šeli. Dívejte. Šelinka už je. Takže. Vidíte, je rychlej. Ten, dívejte, ale jak je rychle. Nic nevyhledáš. A Gary, Shelly se blíží. Tady to je úplně normálně, jak Shelva normálně chodí. Tady ta, dívejte, ona se staví úplně na ty nohy, tak proto je tak rychlá, nevím. Kam jde ta Shelva? Shellinko, počkej. Ježiši. Co tam najdeš? Ví. A co tady zkoumáš? Někdo mám celkem bordel. Ne, to nejde, to je gumička. No. Víš co, já to napisám. Nechcete už jít? A ty zkoumáš mají mekinu, že? A to není na jídlo. Vidíte? Ježiši. A co? Ty jsi tady?
za tu chvilku ona hrozně rychle běží. Jako ne úplně jak nějaký, nevím, nějaký Sonic, ale vidíte. Není tak pomalá. Co je moje noha? Víš, to je můj palec. Teď je nic neudělá. Želvo, ty jsi mě kousla do palce. Už je čas vás dát do terárka. A ty, dej si pozor, to je můj palec, to není jídlo. Takže, je vrátit do terárka, protože tato je zlá. Tato je fakt zlá. Promiň, ale to jako se fakt Gary nedělá. Jako... Jako nikdy se to nestalo, nevím, jestli se předvádí, mě kousla do palce. Nevím, co chtěla zase jíst, ale fakt jako nechápu, co se stalo, ale zatím čau.